to dusím, že? Ale prší, no prčic! Proč prší? Čtyřku do kopce! Tak to dělá pravý profík, jo? Tak to dělá profikus! Tak! A to jak vědět, jo? Urá se nejlepší člověk na světě, jo? Tak! Enduro pořádný! Tak! Tady by to dala jedu! 37 km za hodinu, že jo? Úplně v klidu! Jo, pádu tady jedu 50 úplně čilu, jo, čiliznost! Hej, doufám, že to točí, jestli ne, tak to udám facku! Tak, přes oko! To nevadí, jedem dál, protože jsem svikový, jo. Nevadí, jedem. Dáš tyšku do prčic, to nemá větší kvality. Prčic! Nevadí, jedem. Spadlo mi oko do silnice, do kanálu, jo. A proto mám 6 prstů. 28, jo. Hej, doufám, že neslyšíte, jestli ne, tak máte to teda hodně špatně jako. Závidím vás. Já to tusím jak blbec a to je už 40. Ale tam, no a samozřejmě, když tam sáhnem, dej tam trojku nebo kolikátku tam máš. Tak. Mlha jak rákosníček. Nevadí. Hej, fouká. By jsem si už měl koupit ty brejle motorkářský, že jo? Cože? Hele, tak jak to máme s tím počasím? Zabrzdíme. Máme tam neutrál. Máme. Tak to má být. Hele, kouknem se na mraky. Ale ten je takový pofidérní. A tam jsou bouřky, tam jsou prostě obrovský bouřky, no. To sem za chvilku půjdeš, jo. Takhle. Musíme to stihnout natočit, ale já si to tady takhle projedu po to pole a potom pojedem tamhle do lesa nějaký natrénovat zatáčky v pomalých rychlostech a mezi smrkama jestli, takže jedu. Dejte mi ty brýle už. Ty musím koupit už, objednat. A já vám tak závidím, že musíte koukat, jakože. Chápete? Že to tady fouká do očí. Strašně vymlouvám, ale je to tak prostě. Aby jsem vám ukázal ten kopec, jak je strmej, jo? Všimte. Vidíte tu strmost? Nebo ne? Hej, já ty motor si teďka celkem dávám, ale to vůbec není zahřátý. Nevadí. Prostě to tak je, že jo? Ale si jdu asi takhle tam, když se tam vědu. Prčic! Viděli jste to? Párcové. Ne, tak já jdu přes nějakou úrodu, nebo co to je, kurňa. Zemědělci, já jsem to nechtěl být. Já jsem to tady nechtěl přejet. Je to tady zahnul od sebe. Jo? Já doufám, že točím, jestli ne, tak normálně. Tak, tamhle do toho kyhry skočíme.
já nevím. Tamhle si můžeme ukázat tu motorku, jestli vás zajímá, jako co mám za motorku. Hele, já mám motorku, Lera Motor Spy Apollo Thunder 125 CCM. Je to vlastně první motorka, co mám. Za mě to je úžasná motorka. Má to teda 4 převody. Já bych teda chtěl mít třeba 5 nebo 6, protože už mi to ne, že limituje, ale trošku bych si chtěl víc řadit, ale tak přežiju to, že jo. Maximálko 85, já jsem zatím měl 69 a udržuju si to, protože to je nádherný číslo, že jo. I co ví, je? Okay, tady jsou nějaký, že jo, žampáky. Co to má za rychlost? Asi 3. Jo, teďka to je 4. Tak to špěhnete na silnici nebo ne? Já nevím. Jau. Já teďka se tam celkem bojím na silnici, takže já to spíš švihnu takhle sem. Do pravíčka. A pojedu do toho lesa. Jo. O tomhle tom mluvím přesně. Až na 2. Prčit, tak to mi hezky uklouzlo. Co to je? Kurňa, co to tady dělám? Brzdi. Hej, jak to vyjede? Extrém. OK, to je nějaký čarabandy. Vlastně, co to je? Hej, to má jako dost vysoký podvozek. To je hustý. Hej, já tady mám jednoho týpečka, který jakože moc mi nemá jakože rád. Tak doufám, že na něj úplně nenarazím. Tady si nesu nějakou věc, tady. To je dobrý. OK. To je bavíte z ty věci, no. Já to jinak driftuji. Tak to. Hej, to jsou jiný kopce. Cože? Hej, já jsem strašně paranoidní tady v tom lese, protože tady, tamhle takhle, je takový týpeček, který tam jakoby, že bydlí. No, bydlí, prostě já nevím, má tam nějaký statek a já jsem tam jednou jel a jsem mi říkal, já jsem ho absolutně neslyšel. Tak já radši odsaď jedu do Prčic.
Teď zase budu ticho, protože tady jsou ty lidi různý. Jako, když vidím lidi, tak se většinou snažím prostě zpomalit a nejezdit jakože, já nejezdím jak hovado, ale prostě jezdím tak nějak normálně, chápeš prostě. Pro lidi, co jezdí na motorkách, tak to je normální jízda prostě. Chápeš? Kolika to tam má vůbec? 3 asi. Jo. Ty to si jedeš, jo. To úplně normálně si jedeš. Obyčejně. Hej, já fakt doufám, že mě slyšíte, jestli ne, tak máte fakt smůlu obrovskou. Hej, tak tady vyjížděl nějaký dobrý traktor. Traktorista. Tam je nějaký týpeček. Teď jsem to trošku dusil, tu motorku chvilku. Já nevím, jestli to mám tady protáhnout lesem, ale asi jo. Ale nechci mít tu motorku zase tak špinavou, chápete? A tam byl nějaký člověk v autě, tak doufám, že třeba nenahání nebo takhle. Protože jako, nebyl by se úplně nejradši, chápeš? Nic nevidím za sebou, taky to je dobrý, je? A vždycky, když jezdím tady v lese, tak se snažím být takový potichu, protože ty různý srnky, tyhle ty věci, lidi třeba, co tady koupí chalupu a chtějí tady být jakože v chillu, tak jim tady se snažím jezdit fakt, že potichu. Že to nedávám do vysokých otáček a takhle. Chápeš? Vlastně to tak musíš být, chápeš? Když jsi motorkář, tak nemůžeš dělat motorkářský skupině, jakože tu špatnou vizitku, chápeš prostě. Nějaký posekaný položil, to tady minulé ani nebylo. Jsem si posekal teďka někdy. Já jsem tady nejel celkem dlouho, tak 2 dny, no. To vyjedeš, jo. Že tady bydlí jeden taky jeden týpek tady v tom baráku, tak ví, co říkal a já jsem šel ujel, protože nechci mít tady konflikty s těma lidma, chápeš? Tak radši ujedu vždycky. Chápeš prostě. A já se vždycky tady v lese snažím jenom projet, já tady nejezdím jakože teďka tady jdu rozorat celou cestu, chápeš prostě, já tady jezdím, že chci tady projet na jinou lokaci, chápeš prostě. Třicítkou jedu. A já fakt doufám, že neslyšíte, že to natáčí, jestli ne, no tak budu nejvíc zklamaný, fakt jo. Nějaký bílý pole samozřejmě. Tak. Já fakt doufám, že ta motorka nebude špinavá, protože mi to tak nebaví umývat tu motorku, hej. Tak mi to nebaví. Jo, tady je to pole samozřejmě, no jasný pole. Hej, doufám, že kvůli tomu nebudu mít špinavou motorku, jestli jo, tak se zblázním. Jakože já vím, jak to udržovat, jak to mít jako tu motorku, ale prostě nebaví mi to absolutně. Doufám, že to chápete. Jako měli byste to chápat. Tak. Yes. Teď dáme takhle. A tam si vyjedem tohle sto. OK. Já si dostaneme na takový pole. Vlastně to je to stejný pole, jak jsme byli na začátku videa, chápete? Koukne se natáčíme.
co toho stojí, to jakoby jsem, jakože, ale nechci tady mluvit jen tak toho vzduchu, chápeš prostě. Hej, já fakt doufám, že to natáčí, prčic. Tak. Mám takovou zatáčku slavnou. Ale tam jedničku. To fakt je ostrá. Tak. 12,9 motohodin, ne? A se kouknu, jestli natáčíme. Ale motorka je celkem čistá. No takhle prostě vypadá, je to takhle. Nádherná motorka za mě prostě, je to krása. Se kouknu, jestli točíme. Ale tak jdeme na ten extrémní kopec. Tak, jdeme na to. Jsem to. A to ještě není všecko. A co je tady? Co je tam reálně? Ale dneska tam asi nepojedu, ale zajímalo by mi to. Tak to se musel jinak hrávat, hej. A motorka už je naštěstí zahřátá, tak dobrý. Jaký kulata? Hej, ta motorka bude zase tak špinavá, hej. Je to fakt, že nebaví umývat, ale tak pro tu zábavu to stojí, je. Prostě. Si v čilu. Tak. Já jsem tady zase. Tady ta zotačka, jak se tam byli předtím. Tak to trošku proženeme. Ale jo, tady jedu. 50. Na 4. Co to bylo? Do prčic. Hej, viděli jste to, kurňa? Viděli jste to, kurník? Co? Hej, to jsou blesky, nebo co to je do prčic, hej? Já jsem myslel, že na mě útočil nějaký galaktický mimozemšťan. Hej, doufám, že to bylo vidět na videu. Obrovitánský ty. Co?
další, blesk. OK, tak dobrý, bouřkách, kreten, jeď. Ej do prčic. Uteče mi. Uteče mi. Jump. No, další, že jo, galaktický mimozemšťaní. Další, že jo, bouřkách vůbec se blíží. A jo, tohle to může být konec videa, dejte like a odběr a další video bude tak třeba za 5 dní nebo za 4, prostě uvidím, jak budu mít čas a jo, nazdar.